Ahoj, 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 tady Martin. Dnešní video vůbec nebude snadné, velmi těžce se mi v něm bude mluvit. Velmi budu vážit do hloubky každé slovo, protože bych strašně moc nechtěl ublížit a nechtěl bych se dotknout vás všech, kteří jste heterosexuální. Víte, já vím, že v dnešní technické, rychlé, moderní době, kdy člověk jde jenom za těmi svými požitky, prostě za zábavou, za sexem, prostě jenom si užít, lulululululu a jít pryč bez nějakých závazků a třást se 9 měsíců, jestli z toho náhodou něco nebude. Jít do hospody, dát si tam 10 piv, pak přijít domů a poslouchat manželku, přítelkyni, ženu, nevím, vše možný výčitky, kde jsi byl, s kým jsi byl, proč jsi tam byl, jak dlouho jsi tam byl, kolik jsi toho vypil a jak vypadala servírka. To všechno jsou věci, kterými si musíte jako heterosexuál určitě ve svém životě minimálně jednou projít. A jsou to věci, které vám vůbec nezávidí. Není totiž co závidět. Víte, být heterosexuální je opravdu se to nenosí. Je to věc, která v dnešní době je opravdu pase. Chodit do práce, vydělávat peníze, potom přijít domů, udělat stojku a všechny ty peníze vysypat doma manželce, nic z toho nemít a pořád jenom chodit do práce, protože musíte živit rodinu, děti, manželku, tchýni. Opravdu není co závidět. Věřte mi. A jestli je ve finále lepší být heterosexuální, být třeba úplně blbej, jo, ale být hetero, postavit se na tom kariéru, jak mě musí všichni obdivovat, že já přeci píchám ty pipinky. A proto jsem nadřazený samec. Nebo mám ty malý mladý koloušky a proto jsem 40letá vyzrálá alfa samice. Nevím, já si myslím, že s předsudky se heterosexuál musí setkávat opravdu každý den. Ať už jede v MHD, ať už jde třeba do kostela, ať jde nakupovat. Jo, na heterosexuály skutečně cílí každá reklama. Věřím tomu, že pokud vy jste heterosexuální a koukáte na mě, tak mi dáte za pravdu. Váš život není jednoduchý, není snadný. Ze všech stran na vás útočí. Potřebujete takový krém, potřebujete pít takové pivo, potřebujete to a to a to a to a to. No a co? Já to potřebuju taky. A jsem snad hetero? No nejsem. Jsem spokojený, šťastný, bez závazků,
Víte, takové to největší kliše, že žijete pro své děti. Víte, to je to, o čem vás přemlouvají a přesvědčují celý život, že proto musíte být hetero, že budete mít ty svoje děti. Spousta dětí dneska umírá dřív než jejich rodiče. Nepřál bych vám, aby se to stalo i vám, protože to je to nejhorší, co se vám může stát. Prostě věřte mi, že vás pohřbí kdokoliv jiný. K tomu děti nepotřebujete. No, opravdu. Ale nevím. Jsem šťastný takový, jaký jsem. A vy buďte taky šťastní takový, jací jste. Zařiďte si krásný život. Obklopte se věcmi, které se vám líbí. Dělejte věci, které máte rádi. Vyhledávejte lidi, s kterými vám je dobře. A potom je úplně jedno, jakou orientaci tady ve svém srdci máte. A dobrá rada pro vás ode mě na závěr. Nikdy to neskrývejte, protože jedině tak budete šťastní. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Sdílejte, komentujte, lajkujte, zazvoňte na zvoneček, to je strašně důležité. Milujte se a samozřejmě množte se. Ahoj, ahoj, ahoj. To byl Martin.